Pablo. Jsou švestičky z naší zahrádky. Teďko švestičky, jo. No tak, ale musíte se podívat, co jsem vám dala. Čup. Počkejte, já jsem vám chtěl dát vodu, abychom měli každý něco. Tak vám dám aspoň skleničku. Protože já to mám doma taky. Já jsem to koupila, protože... Vám zbylo? No, to ne, ale... Množstevní sleva. No vidíte to, tak já přinesu účtenku do divadla, aby mi to proplatili. Jú. To je prosím naše Národní divadlo. Jsem si to myslel. No. A ještě tam máte něco to. Tuška. Tuška. Carmen. No. Ježiš, tomu děkuji moc, toho budu pít. Děkuji moc. No já musím říct, Ester Pavlu, zpěvačka. My se můžeme podívat, pokud se někdo neslyšel. Máme tady malou ukázku, jak skvěle zpívá. Funky, rap, ale hlavně tu operu, ne? No, to už, to jsou hodně starý nahrávky. Za první jsem byla bez dětí ještě a za druhý to už teda nespívám, no. Ne, já jsem chtěl studovat archeologii, tak se tak občas zabývám těma historickými nahrávkama. A ne, teď zpíváte Carmen tady v tomhle tom Národní divadlo. A to je prý vysněná role. Moje, ano. Jak moc vysněná? No, můj muž mi říká, že to mám jako použít, tak já vám to teda řeknu, jo. Ale já, když mi bylo 15 a zřizovala jsem si e-mailovou adresu, tak, tak moje e-mailová adresa byla esterka.carmen@centrum.cz, takže myslím, že docela vysněná. Jste v 15 chtěla zpívat Carmen, takže jste si dodala do mailové adresy. Hmm. Ale už ji teda nepoužívám, tak mi tam prosím vás nic nepište. Že by to nepřišlo. No a teď v Národním divadle tu Carmen, už se byli podívat rodiče? Maminka byla, no, otec ještě ne. Proč? No, jo, on se musí nosit oblek, že jo, do Národní. No, ne, že by musel, to asi, nebo... Tak, měl, jako, by. Měl by, takhle není takový nepsaný asi pravidlo, ale ne, tati, ještě nebyl, no. Tatínek nemá oblek? Má oblek, nevím... Stanečních? Asi. Ale já jsem ho jednou vzala do opery, do Metropolitní opery v New Yorku, kde jsem dostala stipendium na Akademii muzických umění a byla jsem tam týden na kurzech u jedné americké sopranistky a první den, kdy moji rodiče přiletěli, ještě měli posun času všechno, tak já jsem hned strčela lístky do divadla, říkám, hele, tam musíte jít, Metropolitní opera, to prostě musíte jít na Metropolitní, do Metropolitní. No, dostali lístky přímo do prostřed, úplně někam nahoru a byla to opera, která trvala skoro přes 5 hodin, takže od té doby na opeře nebyl. Vždycky se mě ptá, jak to bude dlouhý. Tak koncert dává, ale jako operu nedává, no. Jako no, ale celý představ. Jako 5 hodin je dost. No, oni ještě v ten den bylo, bohužel, představení takový, že dirigoval jeden starší pan dirigent a dirigoval ty tempa tak strašně pomalu, že druhý den byla orchestru stávka, že už s ním dirigovat nechtějí, že končí jako o půl hodiny díl než normálně. To je hezky, že vypoli těch not to můžou, že jo? A jo, no, ale teda chudáci zpěváci, teda to bych se zbláznila, teda, no, tam jako držet ty noty ještě o několik minut. Ježíš, díl. Tak byl unavený, no, tak opustil no. Z LDNky, no, co nepřesla mandarinky, tak... No ne, já jsem tady mluvil o vašem tatínkovi, že není úplně na obleky. On je rocker, že hrál v kapele Krásné nové stroje, taky hrál v krásné kapele Vrece do hrobu band. Ano. Všude jste zpívala s ním? Všude jsem zpívala, a kromě, až teda na ty Krásné nové stroje, tak v kapele Vrece do hrobu jsem zpívala. Já to byla mladá, jako. Jo, děkuju. To je dávno, totiž. No je to dávno, no. Když jsem sem přišla, tak se to tady hodně teda změnilo. Jako jsem to besedil, myslíte? Já jsem tady začínala, když mi bylo 13, tak jsem tady zpívala, no. S kapelou. A to jste zpívala co? To jsem zpívala rock'n'roll. S kapelou Classic Rock'n'Roll Gang.
s Tondou Škráškem. Jo. Bylo mi 13, ale chodila jsem sem s rodičem a někdy. Já jsem tady pracovala na baru. Vy si to pamatujete? Ježíš. Tak to schrňte, že jste se chodili chlastat. Prostě. No. Jo, takhle. No a vy jste vyrůstala teda jako s muzikou, tak maminka... Vyrůstala jsem s muzikou. Moje rodiče oba dva jsou muzikanti, ale teda neživějí se tím, ale jsou. No, maminka je klavíristka. Maminka je klavíristka. Klasická. Tatínek Big Beaťák. Ale ona potom se přeorientovala na Big Beat, když ho poznala. No, vliv tatínka. A sourozenci? Všichni na něco hrajou. Všichni vystudovali teda lidovou školu umění na nástroj. Saxofon, klavír, no. Kytara. Myslím, že tam taky je nějaká kytara. My jsme čtyři, tak já si to nepamatuju, kolik kdo co na všechno hraje. A oni jsou starší než já, takže to... O založení Kelly Family jste nepřemýšleli? Ne, ne. Ale moje sestra hrála taky s mýma rodičema v kapele. To hrála v kapele Ministerstvo. Jo. A brácha je DJ. Brácha je DJ. Slušná rodina. No a když jste se jako, teď nevím to sloveso, k opeře? Jako když jsem se k tomu tak přichomejtla? No, když jste se zkazila k té opeře? No, to by bylo těch 15, 16. Jakože z malostranský besedy rovnou k opeře. Mhm. Já jsem chtěla jít na jiný obor, teda jako pořád jsem chtěla studovat zpěv, ale nechtěla jsem, nebo šla jsem rovnou na popový oddělení, na konzervatoři jsou popový oddělení a jako operní zpěv a já jsem chtěla teda původně jít na pop. Protože mi to bylo jako bližší no, než jasný, opera. No. Prostě a. To tak dávalo jako logiku. Na co se stalo, že jste nespívala pop? Ten den otevřených dveří nějak mi ty dveře tam jako nějak mě to nezaujalo. Ten pop. Ten pop, ta ukázková hodina, tam mě to prostě nelíbilo. A vedle se učila opera? Vedle se učila opera, kam moje máma teda strašně chtěla, abych šla se aspoň podívat. Ano. A já jsem teda šla. Z donucení. Opravdu jako z donucení, no. Říkám, no ale dobře, no. A hrozně mě to zaujalo teda, no. Budu moc zpívat 5 jako hodin, jsi řekla. Tady ty hodinový jako podpítový pravda, koncerty. Že, moje paní profesorka, kterou jsem měla na konzervatoři, tak... pozdravuji tam nahoru, tak si se mnou teda užila, no. Ale ona předtím měla ještě Dášu Peckou přede mnou, tak si myslím, že ona to tak jako docela... To už musela dát. Jo. Já myslím, že po Dagmar Peckový to už vzali každýho. No vy jste byla rebelka, že jo, na konzervatoři? Trochu jsem, no. Nejlepší bylo teda, když jsem ve škole nahlásila paní profesorce, že nemůžu přijít na hodinu, že mám hlasový klid. A ten večer jsem zpívala s kapelou v klubu a ona tam byla televize. A ona v noci nemohla spát a zapnula si tu televizi a to byl nějaký opakování. A zrovna tam byl zrovna ten záběr, kdy já tam mikrofon upusy a zpívala jsem tam těžký rock'n'roll. Jo. A druhý den jsem přišla, to nevěděla, druhý den jsem přišla do školy a ona, tak hlasový klid, jo. Aha. A, ano, paní profesorko, já jsem tě viděla, víš. Takže to jsem chudák, no, pak jsem jí slíbila teda, že už ne, že ne, že ne, no, ale... A nechala jste rock'n'rollu? Nechala jsem rock'n'roll asi ve třetím ročníku na konzervatoři. No pozor, ale jste taky mohla být modelka, nebo jste měla nakročeno? No, byla jsem v agentuře Elite Model Look. Jenomže potom přišly hormony a všechno. Tak jsem nějak se začala jako zvětšovat. Jako směřovat k opeře, řekněme. No, zvětšovat se do výšky i do šířky, tak... Hlasový rozsah se zlepšil. Ano, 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 ano. Tak... jsem si řekla, že ne, no, že to asi nebude ta cesta. Ne, já jsem vždycky chtěla dělat jako hudbu. Nejde. Tohle byla taková odbočka jenom, že proč ne? A jste s tím si vzdělala celý svět, i na Slovensku jste byla. jo. To jsem byla, no. To jsem tam jela vlakem s modelkou, nebo s top modelkou Lindou Vojtovou, no. Kterou my jsme vlastně byli, myslím, že ona je o rok starší než já, nebo tak něco, a byli jsme vlastně v tu dobu ve stejné agentuře a jeli jsme vlakem na nějaký casting, nebo už něco, co to bylo. A já jsem si zapomněla pas a ještě jsem neměla občanku. Ona už měla občanku i pas. A půjčila mi svoji občanku. Já jsem si šla sednout o dva vagóny dopředu, ulízala jsem si vlastně stejně, jak ona měla ty fotce. A to jsem se zrovna připravovala na konzervatoř, takže jsem se uměla různý nějaký učebnice s notama a tak. A tak podala. A všechno prošlo, no. Prošla jsem na Slovensko i zpátky. S výrazem Lindy Vojtový. Jo, ale je to tam, zůstalo to tam, koukám. Jo. A vy jste potom teda šla říct do agentury, nebudu dělat modelku, tam je moc peněz, já budu zpívat? A bez těch, poučila jsem to bez těch peněz, ale... A oni to hned vzali? Ne, no, nepochopili to, protože to nevěděli. Nepochopili to. Říkají, ty chceš fakt zpívat a ty jako umíš zpívat? Tak trochu.
A mě tak nám to tady ukáž, tak jsem tam jim něco musela zpívat. Tak jsem v agentuře musela něco zaspívat. Oni byli Slováci a oni, že no dobré, no tak, tak jít no, na konzervatorium. Tak já jsem išla. Takže jak tam bylo tříčárkové C-čko, tak... No, tak já jsem mezzosoprán, ale občas to tříčárkované C-čko mám, jako i v některých rolích ho mám. Teď jsem ho zrovna zpívala v Bratislavě, teda shodou okolností v Rusalce. Cizí kněžů jsem dělala ve čtvrtek minulý týden. A tam je C, to vysoké C. Já vím, že se to říká, to nikdy neslyšel. No, je to takový řvaní, že... Už neřvaní. Cizí kněžna je taková. No a kdy vás teda vzali, jako že už jste teda hodná holka? Když jste byla rebelka na konzervatoři, Big Beat zpívala. No, trvalo to dlouho, jako teda já myslím, že ještě doteďka je pár lidí, který... Vás má za rebelku. A je to blbý, když zpíváte pop a jste v opeře? Dívají se na vás trošku skrz prsty? Tak já už tím, že už pop jako nespívám, tak... Potom ještě bude zpívat nemůžu. Po cestovní. Tak už se na mě doufám teda skrz prsty nekoukaj, no, ale... No, ale obecně je to problém, že kdo si zadá... Tak je to problém, protože je to trošku jako jinak se to zpívá, no. Jako neřekla bych jinak, ale jak já jsem si teda vždycky do těch hlasivek trošku hrábla, takže druhý den si neumím. Jako jsem, jako to nešlo asi, abych zpívala. To já myslím, že se na to dívají tak jako trošku z vrchu v té opeře. Jako třeba tvůrci velkých filmů se dívají na ty lidi, co hrajou v těch soupověrách, tak jestli u vás to je podobný, jako ty zpíváš... Ne všichni, ale... Jo, vás berou. No a vy jste vůbec měla štěstí a vás objevil Jose Cura? Ne, jako to bych neřekla asi, že mě objevil, jako ale... Jako velký operní zpěvák. Je velká hvězda. Jo, to je. A vás objevil? Nedá se říct, že mě objevil, ale já jsem se přihlásila k němu na kurzy, na masterclass, který měl tady v Praze před 6 lety. No. A tam jsme se nějak... Zčuchli. Oni už si to dovyložili sami. Jo, jo. A pozval si mě na pár koncertů, no, na představení, který tady režíroval v Praze ve Státní opeře, dělal Nabuka. Teď s ním budu dělat taky koncerty, ještě asi 3 v létě, na jeho festivalu. To je právě to, jak jsem vám říkala, že jsem mu nepsala, neodepisovala asi 3 dny a on z toho byl celý nervózní. To jste říkala, že nebude pěstit, Jose Curovi, to je... No, protože... V herectví, jako kdyby vám, já nevím... Steven Spielberg psal jako SMSky si tě obsadit. No, ale to bylo vtipný, protože byly Velikonoce a já jsem prostě něco potřeba dělat a občas jako šoupnu dětem jako telefon. Já vím, že by se to nemělo, ale někdy se to tak prostě stane. A oni, když se kouká na nějaký videa, něco vypípne, tak oni jako to dělají takhle a dělají jako, že to je přečtený. Že to vlastně přečteno. A on furt viděl, 4 dny mi psal Ester, a viděl furt, že jsem si to jako přečetla. A já pak jsem přečetla do divadla. No, tak jsem se konečně dostala k tomu svýmu telefonu po těch 4 dnech a ano. Koukám. Tak nikdo mi nepíše, co 4 dny, tak koukám. A tam asi 10 SMSek. Ester. Tak já mám pro tebe práci a ty mi ani neodepisuješ. Tak vysvětlete mu, že jste operní hvězda. A co se děje? Já mám taková představení, prosím tě. Jo, on to pochopil. Ne, takže trošku. On je teda takový, že má pocit, že se mu musí reagovat jako okamžitě. Píše vám e-maily ve 12 v noci a když neodepíšete do druhého dne do rána do 7, tak je zle. Tak hledá jinou zpěvačku. No to ne, naštěstí nehledá. Tak máte to takhle jako dobře. No mimochodem, a ta opera, ona je těžká, ne, jako pro normálního posluchače? Já vím, že si stěžujete teda, že chodíme do opery nepřipravení, jako diváci, posluchači. Tak jako je fajn, když si přečtete ten děj a nemusíte sledovat tam ty titulky, to občas to tam nestihnete, někdy se to zasekne, takže se zasehnete na jedné větě 20 minut, tak radši je vědět, jako, aby... Že vám vadí, že se na vás nedíváme. No je to takový divný, jako no, tak... Ale my to nevidíme, teda až na ty první řady, teda to jako... Ale... Jste takový stomatologové. Ne, ale tak asi čteme, ne? Většina z nás si přečte... Jo. Očem, to já nevím, protože já bych to jinak nepoznal. Chápu. Někdy to jinak nepoznají. A tak jako nemůžete ovládat takových řečí, že jo? Ruština, španělština, francouzština, občas čeština. Navíc se to zpívá v jiných věcích. To jsem chtěl zeptat. A vy máte rituály před představením? Protože jsem slyšel, že ty operní pěvci mají hodně takový, jako co všechno. Jaká péče o hlas musí být, ne? Syrová vajíčka? Ne, to ne. Syrová vajíčka nepiju teda, ale... Je to dobrý nahlas, nebo to je mýtus? Moje paní foniatrička tvrdí, že je mýtus. To je dobře. To musí být hnusný, ne? No, fuj. A zkoušela jste to?
Já myslím, že jsem to někdy zkusila. Ale to už je teda hrozně dávno. A už si to nepamatuju, jako, ale myslím si, že jsem to zkusila. Ale ne, jako... Tak nejlepší je Vincentka samozřejmě a všechny různý spreje, cucací bombóny na vyschnutí hlasu, já nevím, no. Je něco, co nesmíte před zpěvem operním? Když máte představení, jako sportovat nebo pít víno? Já teda jako neběhám a nechtěla bych ani běhat. Takže třeba jako neběhat možná. Jo, tak možná. Ale říkáte, že nemůžete. Ne, tak hlasu někdo to má rád. Běhat. Cvičit nemůžu vůbec. Ne, prostě nemůžu, no. Jako škodí hlasu. Všechno. Co ještě takhle škodí hlasu? Ležet. Ne, to ne. Co, no tak, já to se dá těžko takhle, říct, co říkáte, protože... že škodí hlasu? No křičení, no, ale ono to jde těžko, když máte dvě malé děti. A manžela. A manžela, to je taky takový dítě občas. Já nemám dva kluky, ale tři kluky doma. A když chcete říct manželovi něco důrazně? Tak si to posadím. Tak si to jako posadím, ten hlas. Jako, abyste si to neníčila. Popřu to a posadím to a... A pak ho seřvete. A to je zle. A to on už pozná. Jak jdete s hlasem dolů? No, on umí teda taky nasadit, ale... A když už on nasadí, tak já už vím, že už nebudu víc nasazovat, protože to už nemá cenu. Jo, takhle. A on je taky muzikant? Hraje na kytaru. Z toho bez té muziky neobejdete. Jak jste se poznali? No. Přišel na operu? Ne, měl oblek. Ne, hledali zpěvačku do kapely. Do jaký? Kapela se jmenuje Checkpoint. Ano, co hrají? Jsem udělala reklamu. Takový new metal. Ale nevyšlo to, no. Nevyšlo to. Tenkrát si rozhodli, že nakonec zpěvačku nechtějí. Hrači, že by dělala neplechu v kapele, no a padlo to tak, že jsme spolu 17 let. Čili, takže vy jste přišla na konkurs, new metalový kapel. Ne, já jsem nepřišla na konkurs. To oni si mě někde zaslechli, že je nějaká holka, že, která docela dobře zpívá a přišli si mě poslechnout právě na koncert kapely Vrať se do hrobu. Jo. Já jsem prostě jaká typická operní zpívačka. Ano, ano, ano. Takže vy jste hrála s kapelou Vrať se do hrobu. Tam přišel váš budoucí manžel. Ano, s klukama z kapely. Ano. Chce mě poslechnout, jestli... Tu z toho hrubu vykopeme k nám. A? No a oni jako... Na první zkoušku. Ne, to k tomu už vůbec potom nedošlo. Kde se to zatrhlo mezi tím koncertem té kapely a vaším? Nevím, nějak... Oni měli nějaký projekt připravený s nějakým producentem něco a pak to jako krachlo, takže... A vás nezaujalo, jste si říkal, hraje na kytaru... Ne, on mě nezaujal, no, na začátku. No a on to ví. Ale vy ho asi jo, ne? No já jeho tance, jak je myslím, taková nafoukaná tady zpěvačka. No. A já si myslela teda to tež o něm. Že nafoukanej. Mm. A jak to pokračovalo? Tak máme tady dva lidi, kteří se navzájem mysleli, že jsou nafoukaný ten druhý. No potom nás spojila právě jedna naše společná kamarádka, která slavila nějaký narozeniny, nebo co to bylo. A tam jsme se jako potkali po druhý, no a tam už to potom. To už prostě. Už jste nebyli. To, co tohle? No, já jsem neviděla ty ručičky, že... taky pardon, jenom ty. Tak to neznáš, viď? Že jsme si no jako prostě sedli. No prostě, arácha na světě. Sedli jsme si. Sedli. Já nevím, co mě to napadlo, já ani nevím, co to jako znamená, ale... To je z Metropolitní nebo z Laskavy? To nevím, tam jsem ještě nebyla, jako to nevím, to uvidíme. Jestli jo. To tam taky používají. No, jak on to tak snáší? Vy doma si to cvičíte, ne? Cvičím, ale jako nejradši cvičím teda v divadle nebo u svýho pana profesora, protože já to doma prostě nějak neumím, no, jako trénovat. A manžel to umí, když vytrénujete? No většinou říkám, Ester, já jsem byla dneska v práci, prosím tě, mohli si být ticha. Takže... Mě, co on dělá? Je manažer v jedné firmě. Je dobrý. Takže přijde domů na vrně a vy tam začnete zpívat. No já si zpívám tak průběžně pořád. Není to jako, že bych si stoupla, mám teda doma samozřejmě klavír, ale není to, když on přijde z práce, abych si stoupla teďka, aha, tak teď si přišel z práce, tak koukej, tak jsem si tam, že si tam dám noty a začnu si na hodinu jako trénovat, to ne. Já si tak zpívám pořád, tak celý den furt. Při uklidu, při vaření, teda vaření,
Já jsem taková nekuchařka, takže občas, když musím něco uvařit, tak si taky u toho zpívám. A při úklidu, to je dobrý? Mm. Jo, no, nevadí mi to. Jak často uklízíte? Často. Často. Jako při každém zpívání uklízíte? Mhm. No tak to musí být by tak klíčka. No to je, tam je to jak ze škatulky. No a manžel má hudební sluch? Má, ten to je strašný kritik můj teda. Velký. On, jako bych řekla, největší to. On okamžitě to všechno, ale opravdu to fakt pozná. Takže mě občas teda... Vy někde zpíváte tříčárkové Cčko a tam se ozve uklízej pořádně? Ne, to ne, ale když jde na představení nebo na koncert, tak jako fakt pozná, kdy jsem měla jako někdy slabší chvilku, nebo kdy něco tady to jste jako nesedělo. Jakože pozná, že tam ujedete o čtvrt tónu? No čtvrt tónu, ježišmarja. Tak to snad se mi nikdy nestalo. Kdybyste měla hluchýho manžela, tak to nepozná. Nemám. Máte zpívat skvěle. A děti teda, máte dva syny, že jo, pokud vím? A ty od malička už... Ne, ještě ne, od příštího roku až. Začněme, kolik jim je? 5 3/4 a 3. Ten mladší bude hrát, jo? Ten mladší, to je takový divoch. Ten starší, to je taková hodná dušička. Ale jako oba dva mají hudební sluch, teda oba dva dostali od mýho otce bicí, což teda fakt mu děkuju. Můj otec se na to připravoval už od prvního roku mýho prvního syna, kdy už může konečně k nám domů přinést bicí. A víte co, to máte za to, že jste ho vzal na těch 5 hodin na operu. No, to je pravda, to mi nedošlo. No, no. Tak to je pravda. Tak já budu poslouchat 5 hodin operu, tady máš bicí. No a takže hrají. Nedá se říct, že hrají, ale jako bouchají. A zpívají? Zpívají taky, jo, jo, mají, jako zpívají operu, čistě. Určitě. Občas i operu, no, teď jo. Si hodně zpívali Carmen Frá, když jsem cvičila, takže některý ty nápěvky si... A to, normální, to není normální, ne, v 5 letech poslouchat nebo zpívat operu? Tak jako nevydrží to 5 hodin, že jo? No, to mě právě zajímá, co tak jako... Máte vysoké nároky. Ne, chvilku to vydrží. To nemůžou poslouchat něco normálního nějakou? Oni poslouchají normální hudbu. Třeba? Metalliku. Jo, tak to jo. Linkin Park a tak. New Metal po manželovi. Mm. A hrozí. Jo, to jo, to ten starší, teda mladší, ten takhle začal. Ten, jede, ten, no, ten přišel jednou takhle, teda měl taký období, takhle asi 14 dní chodil do školky. Tady s tím, no, no, no. A učitelky říkali... Ty nic jste... neříkali, ty nic neříkali. Ty seš od té operní pěvkyně. A ty už se byli podívat na maminku? Ta Carmen je krátká. No, nevzala jsem ještě do divadla. Ještě ne. Já bych to asi... Já jsem jako hrozně nervózní, když někde jsou. Já vždycky musím fakt... jako mít někoho, kdo je fakt pohlídá, aby něco nezakřičeli, nebo, ne, nebo nebrečeli, nebo neutekli, nebo někam se neschovali. Prostě jsem, nedokážu se jako koncentrovat a soustředit. Když vím, že jsou někde v hledišti a já na ně furt jako koukám a hrozně mě to znervózňuje. Mm-hmm. A na Carmen bych je asi ještě nevzala. Přece jenom mě tam... zapíchnou, tak to nevím, co by. Jo, takhle. No, to není. Já jsem vzala teda vlastně starší syn, ten viděl Rusalku, když jsem dělala Ježibabu s cizí kněžnou a to neměla radost teda, Ježibaba se mu nelíbila. Ne? Mm-mm. Co jí to tam, maminko, dáváš? Co myslíš? Ty tam nutíš, aby někoho zapíchla. No, tak to se mu moc nelíbilo, no. No, možná bude teda, že skončí u toho Big Beatu ještě, ne? S dědečkem budou hrát ve Vrece do hrobu. No, když jsem měla tu Carmen jako vysněnou roli, už máte nějakou novou mailovou adresu? Třeba esterka.toska, nebo já nevím ne, co. Toska ne, to je jiný hlasový obor než já. Něco jinýho. Mohla by to být třeba esterka.santuca. Nevím, seznam. Jo. Ne, a tam mě teda čeká příští sezónu ve Státní opeře v Praze. No. Santuca. No a ještě něco hezkýho? Na co budeme? Čeká takhle, Královna ve Švandovi, Dudákovi. Promiňte, jak je to dlouhý? To není tak dlouhý právě, že? Kavaléria Rustikána. Čemu vy říkáte dlouhý? Hodinu a čtvrt má, nebo hodinu 20 minut. Jenom? První, jako většinou se to hraje ještě s druhou operou, ale jako když chcete vidět jenom jednu, tak můžete odejít po pauze. A vlastně stihnete celou operu. Jo, takhle. Většinou se Kavaléria Rustikána se většinou hraje s Paliači. Jo. Takže každá ta opera má asi hodinu a 20 minut. To je dobrá opera. No, a já zpívám teda jenom v té jedné. Takže v přestávce domů. Hmm.
Ne, to ne. A ještě, kdybych si chtěl tu operu jako opravdu užít? Jak to teď myslíte? No, jestli třeba na vás nečeká něco třeba sedmihodinovýho nebo tak. A Wagner ještě ne. Wagner ne, Prsteny Bullingův komplet nebude. Ne. Ještě ne. A to přijde, ne? Tak to je krásná hudba. No jo, a kolik to má domluvat? 15 hodin? Hodně, no, já ani nevím kolik, ale já jsem byla jednou v Bayreuthu. Ano. Jsem se dostala na generálku, na představení teda ne. A usnula jsem trochu, no. Trochu jsem... Mě bylo taky jako podezřelý, protože já jsem tam šla poprvé, já jsem... nevěděla, jak vevnitř úplně přesně to divadlo vypadá, tak tam jsou taky ty dřevěný sedátka, fakt teda jako... Nikdo nebyl jako oblečený v podpatkách, v šatičkách, všichni měli vějíře, všichni měli normální boty, měli podprdelníky a já jako... jako oni jdou do opery? No a pak jsem teda pochopila, proč, protože já jsem šla na podpatkách, v minišatech, měla jsem takhle takovou malinkou vstupenku, všichni měli vějíře a 4 hodiny tam... Všichni měli ty podprdelníky, aby samozřejmě nebolel zadek, tak já jsem tam teda trpěla, jako bylo to. Takže v podstatě nevadí, když na té opeře usneme. Ne. Ne. Mně se to taky stalo, no. Taky jsem jako usnula. To jste první, kdo říká, mi to nevadí, že... A tak zase, když máš hodinu zakloněnou tu hlavu, víc... Ne, a to se na Carmen stát nemůže asi teď. Ne, no samozřejmě. Tam je furt jako na co se koukat. Jo. Takže kdo neviděl, může. Teď to hrajete? Ano, teď jsem měla představení předevčírem a v červnu mám zase Carmen. Tak přijďte. Tak jo. Já vám moc děkuju. Ester taky... Pavlů. Děkuju. Děkuju. To jistě, to je vaše.